Ahoj, dnešní díl bude přímo s hlavou v oblacích. Budu si povídat s letuškou a budeme si povídat o tom, co obnáší práce letušky. Dávám pár rad, pokud byste se chtěli stát letuškou nebo letušákem a co se třeba děje při takovém výcviku. Jdeme na to. Vítám vás u další epizody. Tématem epizody je lítání a já mám hosta, bývalou letušku. Karčo, ahoj. Ahoj. Aby jsme si dali nějaký téma na odlehčení, mám tady 2 bonusové otázky od kamarádů cestovatelů. První je, jestli jsi slyšela a máš nějakou praxi s klubem 10 000 a druhá, jestli letušky spí s pilotama. Začneme třeba těma pilotama. Tak jestli letušky spí s pilotama, samozřejmě, že spí, ano, jako v každé jiné práci, jako v práci třeba v kanceláři nebo kdekoliv jinde. Prostě ta posádka, když spolu musí pracovat, když spolu třeba tráví určitý čas, tak samozřejmě se může stát, že to přeroste. Vznikají tam vztahy. Vznikají tam i vztahy a vznikají tam i tyhle situace, ale není to vyloženě tak, prosím vás, že by v kokpitu se něco odehrávalo a zatímco vy tam jíte svoje kuře nebo hovězí, tak to ne, to úplně ne. A druhá taková velmi diskutovaná otázka, klub 10 000, pro ty, kdo neví, co to znamená, když pozvete slečnu na rande v oblacích na záchodky. Tak zažila jsi to? Ano, to jsi řekl velmi hezky, tak hezky kulantně, ano. Ano, děje se to. Já jsem to zažila vlastně asi jenom jednou, ale ne přímo jako v mojí kabině. A ne přímo vlastní zkušenosti. Ne přímo z vlastní zkušenosti, je to chraň Bůh, to fakt ne, ale zažila jsem to, nebo slyšela jsem to prostě od posádky ze shora. A musím se přiznat, že vlastně to nechápu, protože za první ty záchodky jsou hrozně malý, jsou fakt strašně maličký, takže nechápu, jak to tam ty lidi jako vlastně vytvořejí. A za druhý vlastně to letadlo, že jo, pořád lítá, je prakticky pořád ve vzduchu a tam není úplně čas po každém tom letu pořádně ho umýt, takže pořádně ho takže je to taková, řekněme, takže, i challenge, jo, pro ty lidi asi. Takže si myslím, že je to jako i z hygienických důvodů, já bych to rozhodně nedoporučovala a určitě ne. Půjdem dál k nějakému serióznějšímu tématu. To, o čem si budeme dneska povídat, je práce jako letušky, co to obnáší, co si očekávala, co naopak bylo trošku jinak. Většinou snem každý holky, když je malá, chce být letuškou, bere to jako prestižní práce. Jaká je vlastně realita, co se ti tam líbilo, co tě naopak zaskočilo, bonusy té práce? Tak co se mi líbilo určitě na téhle práci, je teda pravda, že vzpomněla jsem si na to, jak jsi to jako řekl, že když jsem byla malá, tak jsem chtěla být letuška, pak jsem na to trošku pozapomněla a ty bonusy určitě to cestování, ta možnost vidět svět, ta možnost vidět místa, na který bych se jako Češka prostě nedostala, nebo třeba neměla bych možnost se na ně dostat v nějaký jiný práci, maximálně třeba jednou za rok, když jedeš na dovolenou. Takže to cestování je obrovský bonus a poznáš nový lidi, poznáš nový kultury a úplně ti to otevře prostě ten pohled na svět celkově. A poznáváš je jenom, nebo nejenom skrze palubu, že se s nimi jakoby potkáváš a mluvíš, ale i skutečně je třeba čas v té destinaci se někam podívat? Přesně tak, on je vlastně čas, když je to nad 5 hodin, tak už je to takzvaný layover, což česky bych asi přeložila jako přespání, nebo prostě je tam čas asi 24 hodin většinou. A pak jsou i delší a právě tam je čas třeba vycestovat nebo zažít nějaký sightseeing nebo jet třeba na výlet někam dál. A to hradí zaměstnavatelé? Ne, to už si hradíme z toho, co vlastně dostaneme na tom layoveru, jako my dostaneme ty diety, asi česky bych řekla diety. Jsou věci, co tě zaskočily třeba při té práci, nebo naopak, co je taková ta negativní stránka, co si nečekala? Tak já jsem asi nečekala tu fyzickou náročnost, nebo jako četla jsem o tom, nebo slýchávala jsem takové ty zvěsti, ale lidi si hodně často myslí, že vlastně letuška je jenom taková servírka ve vzduchu. Což není pravda, nebo není tak úplně pravda, protože my musíme zvládat náročný trénink 2měsíční a určitě je strašně složitý se poprat de facto s tím cizím prostředím a s cizím jazykem a celkově s tou kulturou a vyrovnat se s tím a potom na tom letu, každý ten let je úplně nová posádka, lidí, kteří se nikdy neviděli. Takže nejsou to stabilní skupiny? Nejsou to stabilní týmy. Vím, že v některých společnostech to tak je,
A nevím, asi to možná třeba přináší zase nějaký jiný pozitiva, ale tady právě to nebylo. Takže je to takový umět prostě spolupracovat se všema. Je to týmová záležitost, i když týmy nejsou stabilní. Ano. Máme nějaký mýty a fakta z pohledu lítání nebo z pohledu určitě, letušky? Těch je. Spoustu jich dáme do článku zase k nám na server Kecal. Letuška není servírka, takže nemusí pomáhat se zavazadly, nedělá pikolíka. Třeba právě s těma zavazadly, tak to si lidé často myslí, že vlastně my jsme tam o to, aby jsme jim tu dávali do těch česky, bych řekla, prostě zavazadlový prostor nad hlavou, neboli headtrack, a my vlastně za to nejsme placený, nejsme ani pojištěný, takže ve chvíli, kdy člověk se snaží být hodnej, jako já jsem to dělala minimálně půl roku, a pomáhá prostě těm lidem zvedat ty těžké tašky, a občas jsou opravdu těžký, takže těch 7 kg to není, tak prostě by se mohlo zranit, nebo prostě mohl mít nějaký trvalý následky, prostě, kvůli který třeba tu práci nemůže Když to zjednoduším, tak jako není to povinnost, je to povinnost, je to jenom jako těm lidem pomáhat. Ano. To, co má Karča na sobě, to není uniforma, jenom protože jsme přinesli to není, kulisu, ano, mohla si nechat čepičku. Já vám ukážu, jak se to nasazuje. Ta čepička má být vlastně vzadu na tom drdolu, má sedět trošku do čela. Tak. Pouštní šátek. Je tady vlastně 7 skladů, což reprezentuje 7 emirátů ve Spojených arabských emirátech. Tak, ona není úplně vyžehlená teda, jo? Já myslím, že ti to odpustí. Jo, odpustí mi to. Takže tak. Když už se někdo chce stát letuškou nebo letušákem, to je úplně jedno, jakoby jde do nějakého výcviku. Co je v tomhletom výcviku, jak to probíhá, jestli to můžeš v nějakých pár větách shrnout? Jo, tak jak už jsem říkala, tak vlastně je to dvouměsíční výcvik. My tam procházíme výcvikem samozřejmě jakoby technickýma a takovýma obecnýma znalostma o letadle. Musíme vědět, jakoby na jakých letadlech budeme lítat a vlastně jak ten stroj funguje. A to je obecně, nebo to je u Emirátů? To je obecně. Jo. Každý, kdo prostě, protože de facto ta letuška dostává licenci přímo na ten daný typ letadla. A ty jsi lítala konkrétně? Já jsem lítala Airbus A380, což je můj oblíbený stroj, a potom Boeing 777. A samozřejmě Airbus byl pro mě oblíbený, protože jsem vysoká, takže jsem se tam vešla. Je tam spoustu prostoru. Vraťme se zpátky k tomu tréninku, takže ano, mají k tomu tréninku, takže trénink. Technicky musíme vědět o tom letadle, určitě obecně nějaký fakta, potom máme zdravotnický kurz, zdravotnický výcvik, potom výcvik přežití, de facto, kdyby se něco stalo na tom letadle. Co obnáší, prosím tě, výcvik přežití? Výcvik přežití, učíme se, nebo vlastně vyloženě prakticky si i ukazujeme, jak postupovat, když to letadlo spadne třeba do moře nebo na souš, jaký jsou ty situace, jaký kroky musí člověk udělat. A to jsou na to i trenažéry, nebo to trénujete v bazénech? Ano, tam mají právě trenažéry a to je model jakoby přesně jako to letadlo, takže to jsou velmi drahé trenažéry. Ne, to je ne, to už je prostě přímo v Dubaji. Takže, ale tady v Čechách taky mají, myslím si, že aerolinky český, tak mají určitě taky, myslím v Praze mají nějaký trenažéry takový, hlavně pro piloty, tam je to asi určitě důležitý pro piloty. Pro nás je to bonus. Jo. Takže říkali jsme, máš teda výcvik přežití, nějakou zdravovědu, co třeba jazyková vybavenost. Musíš umět mluvit plynule, předpokládám. Ano, tam je to certifikát na to? Certifikát určitě ne. Já sama jsem mluvila velmi špatně, když jsem šla na to interview a docela se divím, že paní mě pustila dál, ale po vlastně pár měsících se člověk rozmluví, takže já myslím, že oni moc dobře ví, že ten člověk prostě ve chvíli, kdy je každý den v tom prostředí, tak se rozmluví, pokud má dobrý základ. A ještě jsem zapomněla vlastně zmínit sebeobranu, vlastně tu jsme se taky učili, nebo vlastně jak spacifikovat nějakého pasažéra, který se nevhodně chová. A spoustu dalších věcí, je to opravdu 2 měsíce a samozřejmě ten servis, ano, ten servis. Servis, nalévání šálků, kávy. No, ta servírka, tak to tam je taky. Nějaký další informace, co přesně potřebujete, jaký jsou omezení nebo doporučení, zase přidáme do článku, takže se určitě nezapomeňte podívat. Je nějaká rada, kterou by si dala uchazečkám? Já bych asi... Uchazečům, abych teda... Ano, jsou tam samozřejmě kluci i holky. A já bych jim určitě řekla, aby vydrželi.
aby vydrželi, jakoby, co se týče té snahy se tam dostat, protože kolikrát samozřejmě k těm prestižnějším společnostem tak je to složitější, ale vážně jsem poznala lidi, kteří se o to snažili třeba 6 let, nakonec se mi to povedlo. Jo. A nebo taky hlavně, aby ty holky se naučily takový ty social skills, jo. Já úplně nevím, jakoby... Cítit se do lidí, nebo teď nevím, cítit jak se si to taky představit. samozřejmě, taky vcítit se, ale umět právě, jak jsem o tom mluvila na začátku, umět pracovat každý den úplně s jinýma lidma, s jinýma kulturama, s jinýma národnostma. A umět zachovat klid, prostě jo, nerozčilovat se, i když na vás někdo křičí do obličeje, že jo, vám říká všechno možný. Jo. Což tady nemůžeme prezentovat, ale prostě člověk pořád musí mít ten krásný úsměv a Být profi. Být profi, ano. No a vždycky dáváme nějakou radu, zážitek na závěr. Máš nějaký zajímavý zážitek z paluby? Já mám zajímavý, určitě takový veselý, ten jako většinou vyprávím, já to zkrátím, ale měla jsem pasažéra, který právě už tam přišel opilej, což se stává hodně často, ale tak ten už byl tak třeba moc opilej, že samozřejmě tomu je potřeba věnovat trošku větší péči a už se mu nemůže nalévat alkohol. A pan už byl takový, jakože asi pojal přesvědčení, že jako já asi jsem, vzhledem k tomu, že jsem ho měla v té své oblasti na starosti, tak pán už si mě potom ke konci letu chtěl i vzít, dokonce jako už mi nabízel tohle a no, říkáme všechno možný. A když jsem ho pak nemohla najít těsně před přistáním, tak jsem zjistila, že je na záchodě. Otevřela jsem ty dveře, pán tam takhle jako spal. Oblečenej? Neoblečenej, samozřejmě kalhoty měl dole. V tu chvíli se rozhodla, že se nevemeš, kalhoty měl dole, takže jsem zase taky zavřela. Došla jsem do kuchyňky a řekla jsem seniorovi, aby tam zašel, že vlastně pán to, a první, jako na co se mě zeptal můj senior, bylo, jestli jsem viděla jeho penis, takže... A viděla, a takže si to nevzala. No tak to je krásná příhoda. Jinak Karča teď už nelítá, teď fotí a do rozhovoru dáme fotky, které nafotila na svých cestách, právě když byly nějaký ty stopovry, layovery. Sledujte nás na YouTube, sledujte nás na Instagramu a určitě si přečtěte článek, ve kterém budou další zajímavé informace. Mějte se krásně, ahoj. Ahoj.